V badatelně Městského muzea v České Třebové proběhla důležitá schůzka. Židle zastupitelů obsadili školáci ze všech třech parlamentů místních základních škol. Přivítala je místostarostka města Zuzana Nejedlá. Poté už nic nebránilo jednání. Z mé strany to byly informace o investicích na školách, pochopitelně, to je zajímá nejvíc. Kolegyně je informovala ještě o nějakých výstavách, o akcích, co tady bude. Je to úžasná příležitost prohlubování spolupráce. V podstatě můžeme naplánovat různé akce takhle, je to fakt super. Před vánočním období se začala opětovně rozvíjet spolupráce školních parlamentů s domovem pro seniory. Počátek té spolupráce už proběhl někdy před covidem, pak to vlastně usnulo, tak proto jsme teďka znovu oslovili ty školní parlamenty a znova se pokusíme navázat tu spolupráci, aby jsme vlastně těm klientům toho domova to trošku zpestřili. Děti výtěžek ze svého jarmarku a z výrobků, které vyráběli, dali do domova pro seniory. A už vlastně před těmi Vánoci jsme domluvili jakýsi základ spolupráce, takže jsme to dneska chtěli trošku rozvinout. Já sama tam mám tetu, takže jsem za to hrozně ráda, že i to dělám vlastně jakoby pro ní, že tam taky je. A přijde mi to dobré, že jako neděláme furt jenom věci jako pro tu naší generaci. Ředitelka sociálních služeb představila aktivity klientů, které by bylo možné společnými silami posunout dál. Mně se to líbí. Mně se líbí ten zájem těch dětí se zapojit a já doufám, že je u nás brzy budeme moc přivítat. Školní parlamenty stojí za rozmanitými akcemi školy. Třeba den bez batohu nebo tak. A jsou za to různé odměny, třeba kdo přijde, tak dostane žeton a díky němu může jít dopředu ve frontě na oběd. Aby vše fungovalo jako na drátkách, musí se jejich členové pravidelně scházet. Každý říká, jak ta budoucí generace, jak budou bezohlední a že se budou zajímat jenom jeden u druhého. A tady vidíme, a kdyby aspoň půlka z těch mladých lidí, co sem chodí, vlastně byla nadále takhle empatická a zajímala se o to okolí, no tak se nemáme čeho bát. Plánuje další setkání školních parlamentů na úrovni města. Tečku zatím posledním udělala společná fotografie.